Mně tady lítají takový ty minimušky, jako když zapomeneš třeba slupku od banánu týden za barákem. Nebo yes. v pokoji za stolem, tak. Tady nic není. Ten byt je uklizený, kámo, je tady Janí, prošla úplně všechno, žádná brambora od stomilky se jim říká. Nikde tady kurva nic není, oni lítají ze zdi. Já tady nemám ani kytku, nebo sklimatizace, Kámo, mě normálně přijde, že lítají z klimatizace. Já tady někde prcaj. Oni tady někde prcaj. Já už jsem tady bouchl do všeho a oni nevylej. Prostě tady nikde není vodka. Bisko tady není ani. To je v prdeli. Patraj z TV, 30 měsíční jsem fety práce. Do 8 před 7. říkám, že musím najít. Stream je stream, chudák borec na videí zboží. V obchodě mě sere, že někdo hází nákup na pás na půlmetrovou hromadu. Hele, lidi jsou prostě píny Tam jsou od stomilky, jsou rozmržený naprcali se jak svíňa. Hell yes. Jsou fakt naprcali. My jsme nedávno sledovali normálně sexuální akt dvou můh, Dvě muchy si to tady rozdávali na mém hlavním monitoru takovým způsobem. Možný ten jí dal takový klepec, že ty, much, že ty, muše snad odpadly křídla. Normálně jsem ochu seděl. A dívali jsme se na film. Já říkám, ty vole, ty dvě muchy to tady na sebe zkoušej. A já jsem nikdy takhle prostě nesledoval dvě muchy v kojtusu. Ale ten jí dal Ceres, že ta mucha, to byl kravále jak svína. Teď já vidím, jak on se k ní přibližuje. Ty vole, teď on na něj vlítl. Ty ten ji tak zabzučil, jak vole, aku vrtačka. Ochu, ta mařka se tady sebou cukala, nohy se jí podlomily málem. A teď jsem viděl, jak tady vpravo přilítla další. A říkám, ty pičo, ne, ne. Oni si dají normálně trojec. Teď jsem čekal, že no je přiletí ta třetí. A no je vlítne do toho hukojtusu taky. No má, ti říkám, že jsem se na jednu stranu cítil strapě a na druhou stranu jsem sledoval, jak on, on, jí dal klepec, tak dvě sekundy z ní vytřískal křídla duši, ty vole všechno těch 300 očí, co má se jí rozpadlo na sračky. Teď on z protože ho vykopla si na chvilku a zase šel kolem No masakr, jako ty to svištěli neskutečně. Hoši, krabičáček na oslavu, na stonks šetřím. Tyhle, ten nejlepší vinoky jsem vypil. <laughs>